Flu Center. Kluci, čest jak pes a plná šest, zdravím vás, zdravím kluci i holky. Z jiný vody na čisto, máme motogastroporňo dneska, můj břich byl hodinu, vysral jsem se v Sosnoví, hodinu jsem byl konečně trošku volnej za tou nádrží a teď zase opět, tamhle mistři tvistři, zaveleli k jídlu prostě, tady Václava, ahoj, nevím Peťáka, a Václav má michelinskou hvězdu, kámo. Takže na pekárně v Čakovičkách... Je i pneu servis. Je i... Kecáš? No Michelin. Jo, tam je pneu servis na Michelin. Pirelky to nesežeš. Mají neuvěřitelný houstičky, škvarkovej chleba, karlovarský knédl. Jsem, kdybych dostal tři, tak jeden si strčím do kapsy, že si ho ještě dám večer, protože úplně topovej. Mohl bych prosím tě si koupit ještě pár těch houstiček? Na tě nadělím, prosím tě, ten obě, protože ty seš nejlepší influencer, co je, tyjo. Tak pro ten tvůj coffee shop, co máš, tak hele. Coffee Ninja. Hele, děkuju. Ty vole, takhle se to má dělat lidi, jo. Prostě přijede influencer, ne, tak... Chudej navíc, jak kostelní myš, tak mu nadělím buchty domů ještě, aby nechcíp hlady. Michal mi to dneska vysvětlil, že ty jsi takový nomád, vole, furt na cestách, ty prostě bys měl dostat, vole, na jíst a na benzín, když někam přijedeš, povidlový ještě. Pozor, povidlový do Decathlonu, Vanese nepovezu, protože Vanessa říkala, hrozně sympatický holky v Decathlonu na Chodově, to jsem odbočil. A na zákaznickém centru je úplně úžasná Vanessa. A říkám, holky, jste tak báječný, čím vám můžu udělat radost? A ne, pane kliente, a tak jsem si tady koupil jako gumáky na motorku, tak dobrý prostě, ale tak nemusíš mi jako vykat takhle, ne? A ona ne, a říkám, tak nějakou buchtu třeba, jako svačinu, a ona, no, ale povidla nemusím. Takže já mám i makový, jo. Makový jsou s tímhle usmívákem, abych to rozlišil, to mi Václav právě byl tak hodnej pokresil, a tady s druhým jsou povidlový, chápete to? Domácí malinovka, filikory, italský styl pražení kávy, takže já jsem to zalil půl litrem mlíka a přelil jsem si teda spíš to kafe do toho mlíka v tomhle krásně, v téhle krásné konvičce a je tady spousta takových keramických věcí. To je od kluku ze Zvířetic. Ze Zvířetic? To je od kluku ze Zvířetic od Michala a Petra Kořínkovej, dělají mi celou keramiku sem k nám, ale jsou to fajn chlapy. Bomba, má nějaký kontakt třeba na socialistických sítích? Ale mají na socialistických sítích i na mých stránkách, je odkaz na ně, takže není problém. Keramický dvůr Zvířetice. Keramický dvůr Zvířetice. Rusty Pistons, dobře, správně. A tvoje socialistické sítě nebo web? Web je na pekarny.com. Perfektní. Ale to asi jak všechno, ty jo. Řekni mi, na co jsi nejvíc hrdej, jako z gastronomického hlediska ve své kuchyni, jako v té produkci? Ale já jsem hrdý za každý jídlo, co tady občas vyrobíme a uděláme, to, což je všecko. Mm-hmm. Ale klasika naše kanece šípkovou, svíčková, anebo pečená káča, čerizeli, bramory, knedly. Hurá za náma, čau příště. Super, děkuju moc. A ještě mě zajímá, co ti dělá největší radost, když vaříš? Jako, určitě máš něco, co jako rád jdeš vařit, radši než třeba něco jiného. Ale já vařím jakýkoliv jídlo rád a moc rád. A ještě větší odměna je to, když nadělíš lidem talíře a vrací se prázdný. Za tímhle účelem já jsem dneska použil dvakrát, jednak na kulajdu, to byla nejostřejší kulajda, kterou jsem jedl, mám cestovní KTM, oranžová, lomeno Kawasaki, zelená stěrka. Občas se tomu někdo i směje, ale pak čumí, jak si užívám, když byl sám. No hele, děkuju ti moc za rozhovor, za super jídlo, měli jsme, upozorňuji, kance na šípkový, to exkluzivní, potom bůček pikantní s rejží, tyva, to by si se zešílal, tyva, a podle mě Peťo bude pálit na dvakrát, no a tady Kouďák měl to jehněčí, úplně neskutečný, s takovýma bramborovýma nokama, prostě opečenýma ještě, úplně porno. No a pozveme ještě lidi znova na radu, no, pokud vás zajímá značka Moto Guči, za to jsem dostal facáka a ještě tak, jak může někdo přijede na japonský krumpl sračce říkat Moto Guči. A kolegyně servírka se to hnedka chytla, řekla asi 30krát za sebou Guči. A Jirku už máme miglo. Je mrtvá. Už je mrtvá. Už tu není, no. Už tu není. Už leží v záhonku pod jeho damo. Zveme vás poslední červencový víkend
na jediný mezinárodní oficiální český motoguzi sraz na Želivku. Mm-hmm. Pořádá motoguzi klub Bohemia. Přijeďte, je tam úžasný. Je prezident, viceprezident. Bývalý. A nevinný přihlížející. A nevinný. A řadový člen. Ano. A... My jsme všichni gučisti. Gučista je tvora razovity. Stejně jako je i ten stroj razovity. A přijďte, je tam krásný prostředí, je tam stará elektrárna z první republiky, nádherná vodní, krásný prostředí v lese. Fajn lidi, úžasný z celé Evropy, přijedou Poláci, Maďaři, Slováci, Němci. Přijedou i Polky? Polky taky jezdí, ano. Super. I Maďarky jezdí. Poláci hlavně velká skvadra, oni jsou úderná četa. S nima jako popíjet je velký, protože nad alkoholem ještě nikdo se nepodařilo nikomu vyhrát, jenom Poláci furt remizujou. To je masakr. Oni to taky pijou tu vodku na gramy? Oni to pijou z půl metru, takhle to lejou, lejou do krku. Ježi, ani to nepolikají? Ne. Rovnou to tam lejou. To jsem si myslel, že je frajeřina takhle vypít pivo. Ty. A oni takhle pijou vodku. No, přijďte. Jako super, řekni mi termit a nějaký odkaz. Termit, poslední červencový víkend, myslím, že 28, 29, 30 mm-hmm. červené. A Želivka je zhruba v jaký části Čech? Želivka je u kláštera Želiv, kousek od Humpolce. Aha, takže ty to máš blízko. No, mezi Prahou. Je tam doma. Skoro. A Brnem. Je to mezi Prahem a Prahou a Brnem, je to mezi. Super, no. Želivka zní jako, že je tam i koupání teda. Je tam. Jsou to tam, je ta pitná voda? Je tam, Želivka je tam hnedka vedle, je tam ta nádrž Želivka. Mm-hmm. Jsou tam takový zajímavý místečka, je tam krásná velká sklárna, soukromá, jsou tam takový ty známý nedokončený Hitlerovo mosty, ta dálnice, takže je tam spoustu míst, kam se dá podívat. Kousek je i Humpolec, takže pan Hliník a tak, takže jako... Hele, já mám ještě takovou otázku a ještě jednu věc řeknu. Za prvý, zatím to můžeš klidu promyslet. Jestli vlastně vás jako pořadatele srazu napadla jedna věc, která zatím mnoho pořadatelů srazu nenapadla. A to je, jak oživit přítomnost místních mladých hezkých holek na srazu. Protože v 90. letech ty místňačky, že jo, tam se na vsi nic nedělo, tak rozhodně přišly. Ale jako za posledních 30 let tam chodí furt ty samý holky, takže už jim je třeba 70. A mě zajímalo, jestli třeba neplánujete tam nějakou malou elektroswingovou stage prostě s DJem, jo? Aby místní holky řekly, ty vole, Jaruno, musíme jít prostě, ale tam budou samý motorkáči. No jo, ale hraje tam DJ Rockstar třeba, jo? Nebo něco takového. Takže jestli, vy to jako o tom uvažujete? No, máme v klubu samozřejmě spoustu hudebně nadaných a úžasných lidí, který se motají kolem hudby, mimo jiný Vojta Kopřiva, že jo, zpěvák z kapely Status Present. Mm-hmm. Další, kdo tam je ještě? Který zbal Lucku dřív, než jsem si stihnul uvědomit, že je na chvíli svobodná. No, dobrý. Dobře, Vojta, dobře ty. Dobře, Vojta. A potom tam máme Jirku Mázla. Proč to tu jí zbouchnul už? Jirka Mázlo, slavný to výrobce kytar, spousta muzikantů známých českých, Jelenka Filipová od něj má kytaru, takže taky úžasný člověk. Pak je tam teďko novej Pavel Švárc, taky muzikant, který má taky svoji kapelku a motá se tam spousta muziky. Já to zvukoku ještě, říkal jsem mladý holky a říkal jsem DJ, jo, protože pro mladý lidi jako živá muzika je taková mrtvá bitra, tady saxofonista. Chtěl jsem tě poprosit, ještě si jsme neudělali nějaký video, jako je ten krátký gif s tím týpkem, co vyjíždí z garáže a zní to jako brutální motor a pak vyběhne frajer s trubkou u pusy, jo. To bych chtěl vymyslet. Jo, hele, je to jenom myšlenka, já se za to přimlouvám, protože Moto Guči se mi líbí styl, design, historie plus ty lidi. Jo? To vždycky takový a specifický značky přitahují zajímavý, fajn lidi. Protože třeba na Hondě potkáš většinou týpka na novém Transalpu, jak stojí za 30 autama a čeká, až padne zelená. Jo? V pořádku, nemám nic proti, ale nejsem si jistý, jestli s ním bude taková bžunda, jako třeba tady s Koudákem, že démon totální. Ten vždycky něco zahlásí do toho interkomu, interfonu, vlastně tentokrát jsme měli všichni stejný.
On šlohnul jeden manželce a řekl, hele, já jdu na jedno školení, víš, a potřebujeme tam online. Peťa nebej. No a pak jsem chtěl ještě říct teda jednu věc, a to je, jak se tady hraje hokej, tak šéfkuchař tam hodili výzvu, že s každým gólem, který dáme, daj panáka, Fernetu nebo Jägra? Fernetu. A ten nějaký dal hat-trick náš, jak se jmenuje ten, ten puk hokejka? Pastrňák. Dal tři za sebou, tak prej to byla smršť. No ale Jirka říkal, že prej včera se tam ty naši motali jak Maďar v kukuřici. Tak jsem hnedka řekl klukům, jako v závěru kurzu. Už to bylo top, jo. A teda tady jako Kouďák trénoval i jako úplně vysení z té motorky. Tam se koukněte na díl Motogastroporňo, tam jsem předváděl, jak Peťan brutálně vysedal na Markéze. To byla agrese jak svině úplně. No ale jinak do té poslední hodiny se motali prostě po té okresce jak Maďar v kukuřici. Tyma. Fakt prostě vyjeli a místo na vnějšek zase od toho Apexu. Když už konečně zjistili, co zhruba je Apex a kde je a jak se k němu mají propracovat, tak tam zůstali už na tom vnitřku, prostě odmítali opustit vnitřek zatáčky. Jo. No nic, takže Maďar v kukuřici je úplně topová hláška a tenhle hems jsem vám musel vykecat. Pěťáka, díky moc. Díky, bylo to super. Díky, já taky. Čau. Díky, čau. Doražte na radu, no já tam určitě budu. A vlastně, jak byste zhodnotili kurz? Jako jsem k ničemu a navíc zlej hrozně. Mlátil jsem vás? Je strašně zlej, mlátí nás, jsme úplně oteklí. Ale natlouk to do nás... Na bříše jsme oteklí. Natlouk to do nás úplně nádherně, takže doporučuji. Už tě asi nezabiju, jsem tě odsunul na druhý místo. Takže... Jo, to tam padlo do interfonu! Já jsem měl zase nějaký keci na jeho stopu a on. A ještě jsem přišel Kouďák. Chvilku ticho a pak Petr. Neserte mě, nebo si udělám zborák vyvolové. Úplně to stichlo na chvíli všechno. Ale dík, že mě nezabiješ. Ne, už jsi na druhém místě, ale jinak pecka. Perfektní. Stalo to za to. Pěkně. Mějte se krásně, čest jak pes a plná šest. A vy píte dobrý kafe, jeste dobrý jídlo, sledujte Milu motorky, Milu auta, Milu motorky. Klikněte na to odebírat, prosím vás. Instagram Milu motorky, potom Indiáka na motorce a Sherry Moto Stories. Čtěte motorkáři.cz, sledujte motolife.cz, udělejte si tam profil a něco tam napište. Co ještě? A kupujte si tištěné časopisy, protože jinak kluci budou žrát kořínky. Přesně tak, to vlastně napistej. Čest, pes. A plná šest. Coffee Ninja on the way.